Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu by se vám chtěl ukázat nejčastější chyby při lovu na method feeder. Vzhledem k tomu, že v poslední době je method feeder, nebo celkově method styl, extrémně populární, tak jsem si všiml, že spousta lidí dělá úplně obyčejné chyby, díky kterým přichází o spoustu záběrů, spoustu ryb, ryby jim padají a tak dále. Takže začnu nejdřív u toho nejhlavnějšího, a to je vlastně návazec, krmítko. Ta sestava. Jedna právě z nejčastějších chyb bývá délka návazce, která je mnohdy opravdu hodně klíčová. Délka návazce by měla být ideálně dlouhá zhruba tak 10 až 12 cm maximálně, nikdy ne delší. Delší návazec způsobuje to, že při potom formičkování vám tam zůstane takovýhle cancour, kdy vlastně na nástrahu vložíte do toho krmítka, a zůstane vám tam takovýhle camcor okolo a ty ryby to prostě vidí a mám takovou zkušenost, že když ten návazec byl delší a byl tam právě tadyhle ten oblouček delší, tak ty ryby se víc bály k tomu přijet a celkově z toho krmítka žrát to krmení. Hlavní důvod ale správný délky návazce je správné zaseknutí, vlastně správné automatické zaseknutí ryby, kdy vlastně ryba při nasátí nástrahy se píchne o háček a potom se jakoby přisekne o krmítko a potom z něj vyjede ten obratlík. Obratlík je důležitý používat takový, aby do toho krmítka zajel, ale aby tam nedržel úplně napevno. Aby tam byl takzvaně na polopevno, kdy vlastně, tady můžete vidět, ten obratlík mi tam takhle krásně zajede, ale při menším škubnutí musí prostě vyjet ven a to je z důvodu ochrany i ryb, aby pokud to utrhnete, tak aby ryba za sebou nevláčela to krmítko. Takže to je ohledně toho návazce, ohledně té délky, takže 10 až 12 cm. Teď použitý materiál, já nejčastěji používám fluorokarbon od velikostí 0,20 až 0,26, jako vám teď právě ukazuju. A proč radši používat ten fluorokarbon, je mnohem pevnější a má spoustu výhod, že je trošku odolnější vůči oděru a zároveň malinko hezky pruží, jo, když vidíte. Když s tím zatáhnu, tak to malinko propruží a to je právě důležitý při zdolávání ryby. Protože pokud bych měl návazec udělaný z nějaký pletený šňůry, tak ta nepruží, je pevná a ryba si snáš vysekne o krmítko háček z huby. Při zdolávání to je potom tak, že jakmile se ryba píchne o háček, tak potom začne klepat hlavou. A tadyhle to odpružení mi malinko odpruží ty pohyby toho krmítka, zatímco právě ta pletená šňůra ne, ta to prostě drží napevno a ta ryba prostě při těch výpadech je tam prostě větší šance, že to krmítko si právě, že si právě ten háček díky tomu krmítku snáš vysekne. Teď něco o velikosti háčku. Nejčastěji používané velikosti háčku jsou 8 až 10 číslo. Je to z toho důvodu, že na metodce většinou chytají kapři, menší kapři, střední kapři, ale může se použít i nějaký větší. A při použití menšího háčku se může stát, že při zdolávání větší ryby snáš ta ryba právě unikne, protože ten silnější háček víc vydrží právě ty nárazy toho krmítka při tom pohybu té ryby. Takže háčky nejčastěji používat 8 až 10. Samozřejmě záleží na to, na jaký jste vodě, ale určitě bych nedoporučoval větší háčky jak čtyřky. Čtyřka už je podle mě i moc. Možná ta šestka už je taková ta hrana, že pak to prostě působí tak, že při tom metodu se používají většinou menší nástrahy a není dobrý, když je háček potom větší než samotná nástraha. Háčky jsou nejlepší z pevnějšího drátku, právě z důvodu zdolávání těch kaprů je lepší tam mít pevnější drátek, protože na ten metod se může stát, že přijde ryba klidně i 10 kg, i 15 kg, už se mi to několikrát stalo a na nějaký malý tenký háčky ta šance té vytažení ryby je opravdu hodně malá. Tak, délka vlasu. Jedna z klíčových věcí. U metodu se nepoužívá dlouhý vlas. Používají se kratší vlasy. Zde můžete vidět, ten vlas je zhruba tak 1 cm od háčku, což je naprosto ideální, asi nejideálnější vzdálenost. Nástrah na metod používáme spousty, nejoblíbenější teď v současné době je mini boilies a to je z toho důvodu, že na háčku opravdu vydrží dlouho, klidně i 5 ryb, zatímco
kukuřice nebo cokoliv takového, tak vydrží jednu, dvě ryby maximálně. Takže mini boilies současně nejlepší nástraha, kdy pokud máte ještě zakoupenou esenci, tak ji tam v podstatě můžete mít jednu kuličku celý lov, akorát si vždycky tu kuličku ještě malinko naesencujete, protože po nějakých pěti rybách už ztratí trošku tu vůni a ty ryby to tolik už potom necítí. Tak další chybou, kterou dost vídám u rybářů, hlavně v poslední době, je špatně rozdělaný metod krmení. Metod krmení, jak ho správně rozdělat, jakou má mít konzistenci, vlastně při míchání krmení, pokud si uděláte takovou kuličku, nebo prostě zmáčknete to v dlani, tak by právě metod mix měl držet tvar a pokud do něj dloubnete, tak by měl se malinko rozpadnout, ale ne moc. Konzistence se může lišit ohledně typu vod, kde chytáte. Na hlubších vodách je doporučeno si z metodu udělat v podstatě trošku i víc pastu, kdy vlastně ten metod mix zmáčknete a drží tvar jakoby furt stejný a zůstává i v krmítku. Tak to udělaná směs se právě dělá i na řekách, kdy potřebujete mít v tom krmítku tu směs, ten metod mix trošku díl, protože díky proudu se samozřejmě splavává trošku dál. Ale na rybníku je ideální konzistence taková, aby při vytažení ryby vám nezůstávala v krmítku žádná směs. Hodně důležité při metodu je používání tzv. Formičky. Viděl jsem, že někteří lidé to dělají rukou, plní vlastně to krmítko rukou. Je tam nevýhoda v tom, že to krmítko potom nemá pravidelný takový ten tvar, nemá prostě takovou tu mističku, ten tvar té mističky, a při dopadu na hladinu, právě pokud to tam uhňácáte rukou, tak při dopadu na hladinu právě se stává, že více jak polovina krmení odpadne třeba už hned u hladiny, zatímco když si to správně vyformičkujete do toho dobrýho tvaru, tak většinou se nerozbije skoro vůbec nic u hladinu a celý krmení vám dopadne vlastně na dno. A tím se dostáváme taky k nahazování. U metodu je strašně důležitý nahazování, správné nahazování, kdy vám krmítko musí vždycky dopadnout takto na hladinu. Tímhle s tím vlastně olověným těším takto, protože pokud to krmítko nezbrzdíte, to vám za chvíli ukážu, tak může dopadnout prostě jakkoliv na tu hladinu, třeba i takhle. A tím ztratíte klidně až 30% nebo i víc prostě toho krmení, tím, že si rozbijete vlastně celý ten vršek, celou tu vrchní vrstvu, kde máte i tu nástrahu, která je tam vložená. A ta vám může takhle odpadnout, na dno vám to pak spadne takto, a ta šance na rychlejší záběr je menší, protože samozřejmě kdykoliv je ta nástraha přímo v tom krmítku, tak ta šance na záběr je mnohem rychlejší, nebo bude mnohem rychlejší, než pokud to nebudete formičkovat přímo do toho a bude to právě vedle toho ležet takhle trošku dál. Tak dostaneme se k tomu náhozu, ten je dost klíčový právě kvůli tomu, aby vám zůstalo co nejvíc té směsi v tom krmítku, takže vám to ukážu. Já teda upřímně neklipuju u toho metodu, protože když to pak vezme větší kapr a odklipovat to rychle, tak není úplně jednoduchý. A většinou ten metod stejně chytám stylem takzvaně padni kam padni, jak vymyslel Maťák ten název. Takže v tom náhozu nahodím a potom je důležitý si zbrzdit ještě ve vzduchu to krmítko a ten vlasec tak, aby to krmítko dopadlo právě tou plochou stranou, aby se mi to krmení nevysypalo hned u břehu, nebo hned na hladině teda, pardon. Takže nahodím, zastavím a jak jste slyšeli, krásně to dopadlo tou placatou stranou, ono to vždycky tak jakoby pleskne. Můžu vám to ukázat ještě jednou. Takže normálně nahodím. A chytím si ten vlasec takhle. A teď čekám, než to dopadne na dno. Pak teprve pustím, zaklapnu. A dám si to když tak na stojan, nebo pokud to chytáte na feedry, tak samozřejmě na feedry. Je to jednoduchý a taky jedna z důležitých věcí, aby se vám prostě dostalo co nejvíc
krmení až dolů. Takže jo, vždycky buď si to můžete chytnout ten vlasec takhle směrem k prutu, anebo takhle si chytnout ze zhora tu cívku. To je na vás, co se vám bude dělat líp, to si vozkoušejte všichni. Takže jo, pro dnešní video je to všecko a doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jsem vám nějak poradil s těma nejčastějšíma chybama. Příště si můžeme třeba podívat na nějaký další. Budu moc rád, když na tohle video dáte like nebo ho budete sdílet, aby se dostalo k co nejvíce lidem. A já se na vás budu těšit příště. Petru zdar.